Nejzábavnější byli hasiči. Docela hustý. Já jsem nebyl ztracený, my jsme byli s paní učitelkou pod sedačkami. Děti se chovali poměrně kultivovaně. To nejdřív tam spadla ta ježibaba a potom se ta pec strašně rozkouřila. Ta evakuace proběhla, já jsem z toho trošku měla strach, říkala jsem si 200 dětí, jak to vlastně půjde. Já jsem se právě ptal, jestli to někdo zapomněl, že to byl úmyslně. Tam chyběla bundička, tam chyběla paní učitelka, ale děti byly naprosto v pohodě. Herci byli rychlejší.